Letošní mistrovství České republiky ve všestrannosti hostila ve dnech 2. až 4. srpna Jihočeská Borová. Původní harmonogram soutěží narušily silné bouřky a krupobytí, kvůli kterému byl pořadatel nucen v některých z vypsaných kategorií změnit program soboty a neděle. V sobotu absolvovala většina účastníků parkour, který neklade tak náročné podmínky na absolutní bezpečnost tratě, a teprve v neděli se jeli terénní zkoušky. Do nejtěžší tříhvězdové seniorské úrovně se přihlásila několikanásobná mistryně v kategorii mladých jezdců Eliška Orctová s Biloušem Bonusem. V drezuře začala výborně a po sobotním parkouru se držela na 6. příčce. Do závěrečné terénní zkoušky však nakonec po konzultaci s trenérem Jaroslavem Hatlou nenastoupila. Důvodem byly právě rozmary počasí. Bronz vybojoval Miroslav Trunda s klisnou Shooterflick, který byl ještě po druhém dni horkým adeptem na vítězství, jenže v nedělní terénní zkoušce nazbíral trestné body. Na druhé místo se díky čistému výkonu v terénní jízdě vyšvihla Veronika Příhodová v sedle Valacha Expressa EV. Nejsilnější nervy prokázal v Borové Pavel Březina. Ten se po parkouru držel s klisnou Kotasiou v závěsu za vedoucí Miroslavem Trundou. Na rozdíl od něj však projel cílem krosu s nulou a stal se tak mistrem České republiky pro rok 2019. Některé skoky byly trošku na hraně, ale kobyla je moc dobrá a věděl jsem, že si to můžu dovolit, tak to je, že neupadne nebo něco podobného.